Vítejte u prvního souhrnu právě skončeného prvního kola italské série A. V této sezóně vám budu nabízet souhrny všech italských kol, bude jich tedy celkem 38. Pusťme se rovnou do toho a začněme hned prvním hracím dnem, kterým byla sobota. Nastoupila jak Neapol, tak Inter, což jsou dva hlavní favorité na zisk letošního mistrovského titulu. Přičemž mezi ně můžeme samozřejmě počítat i Juventus, který má letos na programu pouze sérii A a nikoli v evropské poháry, jak všichni dobře víme. Vstup se povedl dobře jak Neapoli, tak Interu. U obou najdeme společného jmenovatele v podobě nejlepších střelců Lautara Martineze a Viktora Osimena, kteří dali oba po 2 gólech. Pro Lautara, který se stal jednoznačným tahounem útoku Interu poté, co nevyšel příchod Lukaka, se jednalo už o čtvrté 2 branky v jednom zápase během tohoto kalendářního roku, což dosud překonal pouze Francouz Mbappé a právě již zmiňovaný Osimhen, kterým se to podařilo 5krát. Nicméně Inter tedy porazil Monzu 2-0 a doma splnil roli favorita, to samé se dá říci o Neapoli, která si vedla velmi dobře pod novým trenérem Garciou ve Frosinone, ačkoliv tam inkasovala jako první z penalty už po 7 minutách, kdy domácí Frosinone šlo do vedení. I tí mají nového trenéra Di Francesca, nicméně ten ještě bude mít nějakou práci na to, aby se s klubem zžil, protože přišel až v létě. Neapol mohla být spokojená i z toho důvodu, že Osimhen okamžitě po zápase prohlásil, že nikam odcházet opravdu nehodlá a patří do Neapole, pro kterou chce pracovat a dosáhnout s ní co nejlepších výsledků. Zajímavé je, že trefil se i Matteo Politano, který moc branek tedy nedává, ale když už, tak v poslední době se zdá, že se trefuje pouze venku, protože všech jeho posledních 6 branek padlo právě na hřištích soupeře. Inter a Neapol tedy nastavili v sobotu laťku poměrně, řekněme, vysoko, protože vstoupit do sezóny vítězně není samozřejmostí, a což potvrdila třeba v neděli Roma. Ta se musela obejít bez 3 klíčových postav. Jednak chyběl kapitán Pellegrini a Paulo Dybala, ti kvůli žlutým kartám, a kvůli kázeňským prohřeškům samozřejmě i trenér José Mourinho, který ještě odpykával trest za loňskou sezónu. AS Řím remizoval doma se Salernitánou 2-2, což velký úspěch nebyl, nicméně bez povšimnutí nemůžeme nechat 2 branky Andreji Belottiho, který se trefil za Řím jednak poprvé v lize, protože celou loňskou sezonu nedal ani jeden gól, pokud nebudeme počítat ty v pohárek, pochopitelně, a ukončil tak své 34 zápasů dlouhé čekání na ligovou trefu. Belotti ve formě je tedy samozřejmě něco, co v Římě vidí rádi, nicméně stále se hledá ještě doplňující útočník, protože Ibrahimovo zranění je vážnější a tento kalendářní rok určitě nenaskočí. V poslední době se hovoří třeba o Duvánovi Zapatovi z Atalanty. Tam ovšem Atalanta teď trošku odchody útočníků brzdí, protože došlo k několika zraněním. Mourinho se vrátí na lavičku v příštím kole. Stejně tak naskočí i Pellegrini a Dybala, takže Řím jistě ve Veroně předvede poněkud lepší výkon. Ten samý den hrálo i Lazio, které šlo v Lecce do vedení po brance Cira Immobileho, překvapivě. Ten se trefil už po 6. při ligovém debutu, zaznamenal svůj 200. gól v top evropských ligách. Musíme tam počítat samozřejmě i jeho působení ve Španělsku a v Německu. A těchto 200 gólů má velmi dobře rozdělených, protože šlo o jeho 100. gól venku. Láciu to nicméně nestačilo, což tedy pobouřilo dost trenéra Sarriho, který musel přihlížet tomu, jak jeho tým v posledních 2 minutách závěrečné 10minutovce přišel jednak o vedení a i o body za případnou remízu, protože v Lecce prohrál 1-2. Sarri prohlásil, že tento přístup byl
neakceptovatelný a bude očekávat okamžitou nápravu. Samozřejmě tlačí se i na posily, ačkoliv prezident Lotito se v poslední době dost rozhoupal a přivedl několik jmen, ale Sarri právě teď bude argumentovat, že potřebuje posilu i do obrany a tam je vyhlídnutý Leonardo Bonucci, který už ví, že pravděpodobně ani vyhrožování soudem mu nepomůže k tomu, aby ho Juventus znovu zařadil do sestavy. A Láciu by se jeho zkušenosti určitě hodily. Když už jsme u Juventusu, tak ten vyrazil do Udine, kde nastoupil v neděli večer. Juventus dorazil s předstihem, jeho autobus dokonce naboural policejní auto před stadionem, nicméně byl to poslední zádrhel, který ten večer museli Bianconeri zkousnout, protože už po prvním poločase vedli 3-0, trefil se Federico Chiesa, trefil se Dušan Vlahovič, což jsou dvě hlavní posily Juventusu, ačkoliv samozřejmě jsou to jeho kmenoví hráči. Ale právě celé léto se spekulovalo o jejich odchodech, nicméně Allegri si je nechal a ukazuje se, že jejich plné nasazení a forma a pokud budou zdraví, se mohou krásně přetavit v to, že půjde o ty největší posily. To samé platí o případném nasazení Paula Pogby, který by mohl samozřejmě naskočit už v příštím kole, což je velké překvapení. Chiesa a Vlahovič se v jednom zápase italské série trefili vůbec poprvé v historii spolu. Povedlo se jim to už v jiné soutěži, se jim to povedlo letos v Evropské lize proti Freiburgu, ale v sérii A to bylo skutečně poprvé. Zajímavé na tom je, že Chiesa nenastoupil na křídle, ale jako pravý útočník a Allegri po zápase prohlásil, že tam je mnohem lépe využitý, má více svobody a na křídlech jeho škoda. Takže Allegri poprvé změnil někomu pozici, což hráči prospělo a překvapivě neudělal z útočníka obránce a podobně, jak bylo u něj zvykem. Allegri sám zaznamenal 250. výhru u kormidla Juventusu, což dosud překonal pouze Giovanni Trapattoni a Allegri je tak oficiálně už druhým nejúspěšnějším trenérem Juventusu i z tohoto pohledu. V neděli pak hrála také Atalanta, která nastoupila v Sassuolu, kde domácí trpí kauzou ohledně Domenica Berardiho, který odmítl nastoupit a chce si vynutit přestup do Juventusu, kam už se málem minulý týden přesunul, ale nakonec z obchodu sešlo, protože Juventus nedodržel stanovený termín. Nicméně Sassuolo tedy prohrálo s Atalantou 0-2 a Atalanta dala oba góly po poločase, kdy nastoupil Charles de Ketelaere, který tam přišel hostovat z Milána, kde se mu vůbec nedařilo a trefně bylo poznamenáno, že mladý Belgičan toho za 45 minut v Bergamu předvedl mnohem víc než za celý rok v Miláně. De Ketelaere sám jeden gól dal, trefil i břevno, měl ještě další velkou šanci, připravoval akce pro spoluhráče, zkrátka zdá se, že v Atalantě opravdu ožije a Gasperini s jeho angažováním určitě nešlápl vedle. Poslední hrací den, tedy v pondělí, nastoupil Turín z Cagliari, kde jsme viděli bezbrankovou remízu, která je zajímavá z toho pohledu, že Turín sice ještě nikdy neprohrál s nováčkem soutěže na úvod ročníku, už po 17. celkem, ale tentokrát na zkušeného trenéra Claudia Ranieriho opravdu nestačil a zdá se, že Cagliari by se mohlo zachránit, pokud tento trenér ukáže všechno, co v něm je a velmi průměrné hráče sardského klubu připraví na další těžké zápasy. No a úplně jako poslední nastoupil AC Milan, který se rovněž přihlásil do boje o mistrovský titul, protože jeho výkon v Bologni byl naprosto suverénní, vyhrál 2-0, trefil se Olivier Giroud a Christian Pulisic, který potvrdil
to, že on je tou největší posilou milánského celku v letošním ročníku. Mohl přidat ještě jeden gól, ale i tak s ním byl trenér Pioli naprosto spokojen. Pulisic byl dokonce teprve pátým Američanem, který se trefil v italské sérii a samozřejmě prvním, kterému se to povedlo hned při jeho debutu. Když jsme ještě u těch debutů, tak Milan pod vedením kouče Pioliho tyhle úvodní zápasy umí. Vyhrál všechny 4 a lépe se vedlo v tomto směru na jeho hlavičce pouze Fabiu Capellovi na začátku 90. let, kdy se mu to povedlo 5krát. Tolik asi k prvnímu statistickému souhrnu a několika zajímavostem z prvního kola. Budu se těšit na viděnou zase příští týden a doufejme, že nám italské zápasy dají zase spoustu zajímavostí, o kterých si budeme moci říci.